Dámy a pánové, vítám vás tady u dnešního nového videa a v dnešním videu se společně zpátky podíváme do realistického, teda ultra realistického Minecraftu. Kdo by nevěděl, tak ultra realistický Minecraft je tady hra Teardown, která můžete vidět, že vypadá naprosto identicky kor, když tady máte nějakou Minecraftí mapu. Samozřejmě nebudeme mít tady jenom Minecraftí mapy, uvidíte sami. Každopádně teď jsme tady v tom nádherném hradě, který bych sám nikdy v Minecraftu nepostavil. A budu moc rád, když tady na tom videu nahodíte like, pokud tady bude třeba 2500 like, bude to naprosto super. Nezapomeňte mrknout na reelky, kde jsou moje mikiny, trička, náramky a tak dále. Já jsem si dneska vzal speciální zbraně, jo. Co, nějaký tady krumpáč, ok, jako není to špatný, ale podívejte se, jo. Mám tady taky gravity gun, která by měla fungovat dost šíleně, a pak tady mám portal gun, což znamená, my když mám pocit, tady spadneme totiž takhle dolů, hele, tady je bedrock, oh, tady je bedrock, ale tam se nedostaneme, jasně. Oh, moment, dáme pánové, možná jsme objevili, počkej, ne, ne, možná jsem právě objevil nejlepší bug v této hře a ne, bohužel nás to tam asi nehodí, nebo hodí, ne, vypadá, ok, nehodí, škoda, škoda, já už jsem myslel, že se dostaneme za bedrock. Každopádně samozřejmě portál gun je tady zbraň z naší oblíbené hry portál, takže jednoduše vám to takhle vytvoří portály. A já co jsem koukal, tak tady když zajdeme do toho baráku, je, dobře, vejdeme tam naprosto destruktivním způsobem, tak mám pocit, že tady žebříky nefungují, jo, škoda, ok. Takže asi náš týpek neumí úplně líst po žebřících, každopádně my bychom se tam mohli dostat následujícím způsobem, přesně tak, portál použijeme, jestli to jsem spadnul zrovna dolů, to jsem úplně udělat nechtěl. Jo, už jsem tam, yes, už jsem tady nahoře, takže jdem se podívat za tyhle ty dveře a ukažte, o, nádherná veranda. Nevím, proč se mi zdá, že jsme nějaký jako malý, jo, tady na ten svět. Já když se skrčím, tak jsem úplně maličkej, ale no, dobře, nebudeme to řešit, tak tady máme nádhernou postel, kterou teď můžeme tady klasicky rozbít, ale sranda přijde, až když použijeme gravity gun, jo. Nebudu vás napínat, musíme se tady aspoň zničit trošku crafting, pec nezničíme, tak ještě čestku a teď sledujte, jak funguje tahleta gravity gun. Tak počkej, portály si dáme někam dopryč a sledujte, jo, takže já ji zapnu a ono to začne takhle nenápadně, jo. Nabalí to pár věcí na sebe, no ale podívejte se, my tím třeba takhle uděláme díru do budovy, no ale nabalujeme furt ty další a další itemy, až z toho máme takovouhle obrovskou kouli, počkejte, tak chceme třeba vyjít, jo, tak vypadá to, že nic, nic, nic a bum, a vyjde z toho tahle naše nabalená koule, s kterou nevím, co všechno můžeme zničit, ale podívejte se, už ji máme hodně velkou, můžeme s ní zničit třeba stěnu, no vypadá to ok, to ty stěně moc neudělá. Tady máme nějaký velmi kvalitně postavený hrad. Půjde to za náma nebo to nepůjde za náma? Podívejte se, něco se tam děje. Něco se tam určitě děje, takže uvidíme a ukáž, pojď, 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 jak se to přelejvá, ne? To je hustý. To je hodně hustý. Radši to pouštím, protože nám začala trošku lagovat hra. No a můžete vidět, já když to udělám teď, tak jenom jedna kostička, jo. Ne, samozřejmě všechny ostatní zase taky. Ale mě by zajímalo, jestli v tomhletom konkrétním světě můžeme třeba vykutat strom. Ukáž? Yes, yes, dáme párve, to půjde, to půjde. Nádherně. Ještě to tady trošku čekneme. Nebo víte co, ty dveře si asi můžeme otevřít, nemusíme všechno hned ničit. Ale musím se ještě podívat do tady toho hradu. Tak, torčky zničíme, jo. Je tady na nás moc světla. Já se chci podívat ještě do té věže úplně nahoru, jo. To mě fakt láká. Jsem zvědavý, co tady bude. Tak, pojď, vylez. Vylez, kámo, ale vylez. No, tak, jumpni to. A tady máme truhlu. Oh, pozor, my tu truhlu můžeme otevřít, jo. Ne, ne, co v ní bylo, ukažte. Jo, to je hou. OK, máme tady hou. A nemyslím tím žádnou lehkou ženu, ale myslím tím tuhle ten nástroj, který jsme teď právě rozbili. No nic, hele, radši se budeme podívat na další mapu. Dál tady máme takový parkour, který je konvertovaný z Robloxu, dáme pánové, přesně tak, je to tak, jak to říkám, a se na to zvědavý, takže pojďme vyzkoušet parkour, který je z Robloxu, a teď se musím soustředit, jo. Každopádně chtěl jsem říct, že tohle je normálně překombinování úplně všeho, jo. Hrajeme Roblox parkour se zbraní z Minecraftu a ve hře Teardown. OK, trošku mi z toho teď exploval mozek, musím jako, nebudu vám lhát. Moment, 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 pojď, pojď, hezky to tady přeskáčeme a tamhle jako co, myslíte, že to červený nás zabije? Nebo nezabije, hele, zkusíme, bum, radši to přeskočíme úplně, tak krásně, ou, oh, jsme na dobrý vlně, jsme na hodně dobrý vlně. Tak, přeskákali jsme, no, hele, tady to vezmeme po dvou, hele, nejsme žádný amatéři a tady je jako konec, jo. Ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou, oh. Jo, to je normálně, počkat, počkat. OK, to nás teleportovalo zase na začátek, dobře, a chci vyzkoušet, jestli tady funguje ultra gravity gun. Ne, vypadá to, že
úplně jakoby nefunguje. Hele, co tady to? Můžu to rozbít? Nemůžu to rozbít, jo. Právě jsme se dostali do další mapy, na který už jsme byli, ale byli jsme jenom v jiný části téhle mapy, v téhle rozhodně ne, protože dámy a pánové, já jsem tady, kdo by nevěděl, nacházíme se na vrakovišti a já jsem tady objevil naprosto geniální věc, kterou musíme vyzkoušet, a to je tenhle ten Shredder 3000, což znamená prostě drtička 3000, takže myslím si, že tam můžeme jít podívat, co to udělá, když tam půjdeme takhle. Ok, to nám nic neudělá, jo, jasně, nás to jenom pošoupne. Každopádně, jaký tady si vezmeme na to auto, jo? Jaký auto tam šoupneme? Já vím, jaký, dáma a pánové, tenhle ten super sport. Co vy na to, tak jo? Jdem se podívat do tohohle toho drtiče a jdem tam zkusit dát ten super sport, který ani nevytáhnu tady, ale no tak pojď. Kámo, tohle to přejedeš. Tak, super. No a já jsem teď fakt zvědavý, co se tady stane, protože oh, ono to fakt funguje, ono to totálně funguje, ale zdá se mi, že tahle ta superkára je na to fakt jako málo, jo. Potřebujeme něco trošku silnější, většího, protože přece jenom chceme vyzkoušet pravou sílu drtiče 3000 a pojďme na to. Oh. Dáma, pánové, podívejte se. What the f... Kam jsme se to jako dostali? Proč sedíme v autě, který má jenom kola a je neviditelný celý? Nejsem si úplně jistý. Každopádně takhle teda funguje tenhle ten drtič. Ještě tam můžeme zkusit vzít jednu káru. Pak nás, dámy a pánové, čeká Titanic. Nevím, proč jsem, já jsem chtěl ukázat, no to je jedno. Tady na tom vrakovišti máme ještě spoustu věcí, ale ty zase zkusíme někdy jindy. Teď se jdeme vrhnout na další mapu a vy mi určitě napište do komentáře, co byste chtěli tady, abych já dělal, jo. Takže jdeme se vrhnout na další mapu. Podívejte se na to, dáma pánové. Kdo to nepoznává, tak prostě nemá rád Leonardo DiCaprio a nezná tady to vůbec jako tragickou událost. Každopádně, ano, přesně tak, nacházíme se na Titaniku. Yes, podívejte se na to, takže počkat. No, já tady mám dual miniguns a já vám chci ukázat výbornou vlastnost těchto těch dual miniganů. My s nimi normálně můžeme takhle lítat, jo. Ono, jak to má zpětný ráz, tak ještě když zapneme oba dva, tak podívejte se, my si můžeme udělat takový jako výlet pryč od Titaniku. Můžeme se dostat dovnitř nebo nemůžeme? Jo, ale tady to vypadá, že nějaký vstup dovnitř. Bohužel teda. Počkej. Jsem buď tak velký, a nebo se tam jako vážně. Jo, dobrý, dostali jsme se sem. Pěkný, můžeme tady, tady můžeme roztřískat dokonce podlahu. A co je tady dole, ježiš, tady nějaký disco, diskobar ve vodě, ne, ukažte. Wow, no dobře, vevnitř, uznávám, že vevnitř je trošku vykuchaná, jo. To je zhruba tak, když si koupíte prostě chipsy, tak takhle vevnitř jsou prostě prázdný, jo. Navenek vypadají nádherně, plně, a pak je otevřete a je tam ze 100 gramů tak 30 gramů, takže takhle to vypadá vevnitř. Ale mě zajímá, jestli třeba crashne ten Titanic, jo, když tohle to budeme dělat. Ukažte. Samozřejmě jedeme po vodě, no to už je klasika tady, to už je naprostá klasika. Bohužel můj počítač je vidět, že se trošičku seká, ale to je prostě při teardownu klasika, jo. To je takový denní tady šálek kávy, tak počkej, jdeme se na to podívat a tak co, kámo. Ne, já prostě, já odplouvám někam pryč, ale zkusíme to minimálně tady rozbít na půl. Ale to vypadá, že ten Titanic je tady jakoby statický, co? Natahá to něco. Vypadá to, že nic, jako jo. Jako nic. Počkej, musíme to samozřejmě nabalit pořádně. Musíme to pořádně tady nabalit a vypadá to, že vůbec nic se nechytá, jo, tady. Hele. Nějaký kousky už se nám chytají pomalečku, ale je to hrozně málo, jo. Tady to je nedostatečně velká koule na to, aby jsme tady vůbec mohli něco udělat. Ne, ok, to prostě nejde. Vyzkoušeli jsme tady spoustu věcí, dámy a pánové. Každopádně, myslím si, že pro dnešní video by to mohlo být úplně všechno. Pokud se dnešní video líbilo, rozhodně tady zanechte like, napište nějaký hezký komentář a myslím si, že by to mohlo být pro dnešek úplně všechno. Užívejte sobotu a mějte se krásně. Čau.